Ale tady bychom se měli pak na tu červenou zase někde napojit, v nejlepší. Kudy to jedem, ty brdě úplně? To vůbec netuším. Zkusme jít běžnou. Jsme jeli tady na druhou stranu asi. Týka 82, ty vole, já bych měl zvedu ven zpátky do Nairobi, ty vole. Se podívá. No, a jedeme na druhou stranu. Tak mám někde tady zahrnout a otočíme to? Ne, tam, když jedeme na ty nejvažší, tak tam už napoje jsem ta červená zase. A ty to odsouhla se?